Strana 60, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Na obrázku jsou nakresleny různé druhy obilí. A u každého druhu je uvedeno, kolik zrnek průměrně žáci napočítali v jednom klásku obilí. Tak nakreslené to tady vidím, ale vůbec tady není vidím. Ještě u toho napsané, co to je za druh obilí. Tak, tohle musíme asi pomenovat sami tak stoprocentně tady poznám oves. Ten má ty zrníčka taky trošku tady jinak narovnaný. Tady se musím podívat na ty fousky. Tady je bez fousků, to je pšenice. procentně. A teďka fousatý. Ječmen a žito. Nejvíc fousatý je ječmen. Ten má všechny skoro stejně dlouhý. Takže to bude tedle. A tady takový postupně kolem celého klasu, tak to je žito. Snad jsem to určil dobře. No, uvidíme. Tak, co máme s tím dělat? Ačko. Anička napočítala v osmi stejných kláscích 336 zrníček. Jaký druh obilí měla? Tak, jak to udělám? Novému? vemu všechny ta, všechna ta zrníčka. 336. A vydělím to 8. Tak, jak to vypočítám? 3 děleno 8 nejde 33, tak nejbližší nižší je 32, tak to je 4 krát a potom tady 1, 6, 42. Tady bude, posuneme si to 0, takže 42 zrn v klase žito. Anička měla žito. Z áno, výborně, bezvadný. Tak, udělali jsme Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, zkuste sami. Vyberte si, počítejte Petra, Zuzku, Pepu a zjišťujte, co ještě mohli mít za obilí. Tak, po přerušení si to zkontrolujeme, takže Petr napočítal 6 stejných kláscích celkem 114 zrníček. Tak já to odhadnu, to je něco, když bych násilil 6, nejbližší je takový 120, ale to házím nahoru, 120 děleno 6, to je 20, takže když jsem tam přidal, tak ten Pepa by měl mít ječmen. Takže koukám na Bčko. Výborně, ječmen. Přesně 114 děleno. 6 rovná se 19. Tak to jsem odhadl dobře. Takže to máme ten ječmen. Zuzka, 266 zrníček v sedmi kláscích. Tak já to zase zkusím odhadnout. Budu dělit sedmi, takže 280, kdybych měl, tak to by, ale to jsem tady trošku přidal, 280 děleno 7, to by bylo 40, takže, a tady je nejbliž 40, 38, jasný je to menší, protože tady jsem přidával, já si myslím, že Zuzka e, zkoumala pšenici, takže C, -čko. aha, výborně, Výborně, takže Zuzku, no a na Pepu zbyl oves. Tak tohle to můžu vypočítat i v hlavě. 16 děleno 5 rovná se 3, zbytek 1. 15 děleno 3, 5 rovná se 3, takže 33. Jo, výborně. A to se nemýlím, že Pepa má oves. Výborně. Tak, co je v Ečku? Natrhejte. Pět klásků od jednoho druhu obilí. Vyloupejte je a spočítejte zrníčka v jednotlivých kláscích. Poté vypočítejte, kolik zrníček se průměrně nachází v jednom klásku obilí. Pokud vám při dělení vyjde zbytek, zanedbejte ho. Tak, teďka záleží, kdy se díváte na toto video a kdy to děláte. Pokud na polích je už zralé, žito, pšenice, ječmen nebo oves, tak to udělejte. Pokud ne, tak si to třeba napište do kalendáře a až bude ten správný čas, tak to můžete vykonat.